Hare Krishna. I'm very grateful to be with all of you. Jsem velice vděčný, že jsem tady s vámi. In Prague, which is a very famous city. V Praze, které je velice slavné město. First we will begin with auspicious mantras. Nejdříve začneme příznivými mantrami. That will invoke blessings and higher power and auspiciousness upon all of us. Abychom vzývali tady tu božskou příznivost a získali ta požehnání z hůry. So I invite all of you to close your eyes and concentrate on the sound. A teďka prosím, zkuste všichni zavřít oči a soustřeďte se na ten zvuk. Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Vishakhanvitascha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhu Vahivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Once in the holy place of Prague in India, there is a confluence of two great rivers of Yamuna and Ganges. Jednou na posvátném místě Prague v Indii, to je místo, kde se setkávají dvě řeky, Yamuna a Ganga. One saint took bath. Tak se koupal jeden světec. And then he saw high in the sky there was a hawk. A pak se podíval a vysoko na nebi tak letěla volavka. And this hawk was circling in big circles. A ona začala kroužit na nebi ve velkých kruzích. And then gradually this hawk was flying lower and lower, still circling. A postupně takhle klesala v těch kruzích dolů. And suddenly when it was above the river, I don't know, 5 meters or something, suddenly plunges into the river, and there was a great skirmish underwater. Takže ona v jednom okamžiku se ponořila do té vody a tam najednou proběhla taková velká šarvátka.
great struggle, fight. Velký boj. Underwater. Pod vodou. And then, after a few moments, this hawk came out of the river with big fish in his talons. A najednou ten pták vyletěl z té vody a ve svých pařátech držel velkou rybu. And going up and up in the sky. A zase stoupal výš do nebe. And this fish was frantically flapping, but he couldn't get liberated from the talons of this great hawk. Ale ta ryba, ona se jenom beznadějně zmítala v těch jeho drápech, ale nemohla se už dostat zpátky na svobodu. Yes. So this story is very instructive for our life. Tenhle příběh je pro nás velice poučný. Many times we live like everyday, ordinary life. Hodněkrát žijeme takový obyčejný život každý den. And this fish also, this is a quite big fish, so it had long life till that moment. A ta ryba byla docela velká a čekali dlouhý život, než přišla ta smrt. And like every day she was swimming in these waters that she knew very well. A jako každý den, tak ona plula v těch vodách, což dělávala každý den. Yes, and she knew these waters very well. A ona ty vody znala velice dobře. Yes, so like we live in this world, we live from day to day, and the situation is very similar every day. A podobně my žijeme každý den a každý den jsou ty situace velice podobné. We live in majority, at least in some known environment. Known environment, in familiar environment that we are used to. Většina z nás žijeme v prostředí, které je nám velice známé, na které jsme velice zvyklí. And we are surrounded by people we know. Jsme obklopeni lidmi, které známe. Our relatives, our friends. Našimi příbuznými, našimi přáteli. Our family members. Našimi rodinnými členy. And everything looks nice, or at least familiar. A všechno vypadá hezky, takové známé. But we don't see the hawk of time that is circling around us and is focusing just when to grab us. Ale my nevidíme orla, my nevidíme toho orla, který teďkom je nad námi a on zosobňuje tu smrt a nevíme, kdy on nás prostě vytáhne z těch vod. And it's interesting that if this fish would just swim deeper, this hawk would never reach it. A je zajímavé, že kdyby ta ryba plula trošku hlouběji, tak ten orel on by nedokázal chytit. So it's important in our life that we don't remain shallow. Tak je důležité v našich životech, abychom nezůstávali povrchní. Yes, if you remain shallow, we'll be just taken by surprise by the hook of reversals in our life. Pokud zůstaneme povrchní v životě, tak pak nás zaskočí ty náhlé zvraty v podobě toho orla. Yes. And we'll frantically asking, what's happening? A pak se budeme zoufale ptát, co se to děje. Because we will not have deep foundation, deep spiritual foundation in our life. Protože nebudeme mít hluboké duchovní základy v životě. And this is important to understand what really matters. A to je důležité chápat, o co vlastně jde, co je důležité. We can see in modern world
usually what is important. My vidíme v tom obyčejném světě, co je tady důležité. We strive for some job, to have good salary, for example. Tak usilujeme o to, abychom získali nějakou práci a nějaký dobrý plat za to. Or to enjoy life. Nebo si chceme užívat toho života. And to be more or less carefree, if possible. A pokud by to bylo jen možné, to zařídit tak, abychom neměli žádné starosti. And we think that if we achieve these goals, then we can be happy. A myslíme si, že pokud dosáhneme těchto cílů, takže budeme šťastní. Yes, but it's just a matter of time when we'll be greatly disappointed and will terribly suffer if we don't have this spiritual foundation. Ale to je jenom otázka času, kdy budeme velice nešťastní a kdy budeme hodně trpět bez tady těchto duchovních základů. In Bhagavad-gita, this is the basic book of spiritual wisdom of the East. Bhagavad-gita, což je hlavní kniha duchovní moudrosti východu. It is explained in 5th chapter. Je vysvětleno v 5. kapitole. It is said, Yehi sansparshasha boga duhka yona evati adyantavantah kantaya nateshu ramate buddha. That those who are intelligent, who are Buddha, že ti, kdo jsou inteligentní, kdo jsou Buddha, I don't know about Czech language, but in Slovene, for the one who is awake, we said that he's Buddhan. Já nevím, jak to říkáte v češtině, ale ve slovinštině, když je někdo probuzený, tak mu říkáme Buddhan. You also said prebudani. Říkáme probuzený. Yes, it's the same word, to be Buddhan or awake or probudan. Buď být buden nebo probuzen. And Buddha in Sanskrit means the one who is awake, who has deeper insight. A nebo to slovo Buddha v sanskritu znamená ten, kdo je probuzený, kdo má hluboký prostě vhled. So those who are Buddha, who are awake, they see that whatever happiness we achieve in this world, takže ti, kdo jsou probuzení a jsou budhové, tak oni vidí, že jakékoliv štěstí, kterého dosáhneme v tomto světě, now comes surprise. Tak teď přichází to překvapení. Whatever enjoyment we receive in this world, that very enjoyment, this very happiness will bring misery in our life. Jakýkoliv požitek, kterého dosáhneme v tomhle světě, tak ten samotný požitek se stane zdrojem utrpení v našem životě. And more we enjoy something, more we will suffer when this enjoyment will pass. A čím více si něčeho užíváme, tak tím více budeme trpět v okamžiku, kdy ten požitek skončí. Because this world is temporary. Protože tenhle svět je dočasný. And everything has its beginning and its end. A všechno má svůj počátek a konec. And it is explained in Holy Scriptures, Ananda Mayobhyasat. We are living entities of pleasure, of happiness. A v písmech je popsáno, že my jako živé bytosti jsme Ananda Mayobhyasat, že jsme určeni, aby jsme si radovali, užívali. We cannot live without happiness even for a moment, actually. Ve skutečnosti nedokážeme žít bez požitku ani na okamžik. We may not realize, but every our thought, every our word, every our action, if we know it or not, is search for happiness. My si toho nejsme vědomi, ale každá naše myšlenka, každé naše slovo, každý náš čin, tak je vlastně takovou snahou hledat
to štěstí. Yes. Or if not happiness directly, we at least try to avoid misery. A pokud se nejedná o přímé hledání toho štěstí, tak je to aspoň snaha vyhnout se tomu utrpení. For example, many people have work that they don't like. Například hodně lidí má práci, kterou nemají rádi. Do you know anyone? Znáte někoho takového? Hare Krishna. The point is, why do they do such a work? Takže teďka je otázkou, proč tu práci takovou dělají. Because they are afraid if I won't do this work, I'll be more miserable than I am now doing this work. Protože mají obavu, že pokud tu práci nebudu dělat, tak budu ještě více trpět, než když tu práci dělám. Yes. So actually, Hare Krishna. A little movement is always good. Trošku pohybu je vždycky dobrý. Good for health. Je to dobré pro zdraví. So yes, we are searching for happiness. Že ano, hledáme štěstí. But the Vedas explain that as long as we don't have this spiritual vision, Ale Védy vysvětlují, že po tu dobu, co nemáme tu duchovní vizi, we search for happiness in the places that will bring us misery. tak hledáme to štěstí na místech, které jsou vlastně utrpení. Yes. That will bring us misery sooner or later. Které nám způsobí utrpení dříve nebo později. So the question arises, what will bring us happiness? Tak teďka je otázka, co nám teda přinese štěstí. Yes. And this was also asked by some great sages that gathered 5,000 years ago. A tuto otázku se taky zeptali svědci, kteří se shromáždili před zhruba 5,000 lety. Yes, there was a big gathering of sages in the forest of Naimisharanya. Konalo se velké shromáždění svědců v lese Naimisharanya. Yes, this was a holy place, and many sages gathered. By some estimation, it was 33,000 sages. To je posvátné místo a podle určitých odhadů, tak se tam sešlo zhruba 33 000 svědců. And they selected the most advanced personality to be their speaker. A oni si vybrali ze svých řad jednu nejvznešenější osobu, která se stala přednášejícím. And they said to him, Burini buri karmani shrotavyani vibhagasha, adaksadotrayatsaram samudritamanisha, bruhi badraya bhutanam yenatma suprasidati. That you have studied many different scriptures. A oni mu řekli, ty jsi prostudoval mnoho různých svatých písem. And you have studied under many teachers. A to studium si dělal pod vedením mnoha učitelů. Who are all very advanced personalities. Kteří jsou všichni velice pokročilé osobnosti. Please tell us, because in these different scriptures there are so many different paths prescribed. Tak prosím tě, řekni nám, protože v těch písmech je popsáno tolik různých cest. And there are many different injunctions and many different prohibitions. A je tam spousta různých příkazů a zákazů. So, if you take all this, please tell us what you have found out. What is the essence of everything? Takže když to všechno prostudoval, tak nám prosím tě řekni, co je podstata, co je vlastně základ tady těch písem. And
by this essence, one can become suprasidati. Jaká je ta esence těch písem, díky které se člověk může stát suprasidati? We just said that we are all living entities of happiness, of pleasure. My jsme před chvíli řekli, že živá bytost, ona je vlastně bytostí radosti, štěstí. We want to be happy. Chceme být šťastní. Is there any one of you who wants to be miserable? Je tady někdo, kdo chce trpět? If I would ask you, how much of happiness you want in percentage, what would you say? Když se vás zeptám, kolik procent štěstí chcete získat? Please, don't be shy. Nestyďte se. Sorry? 200 is enough. 200%. 200%. Yes. And how much misery you want in percentage? A kolik procent chcete získat utrpení? Zero. Is anyone who objects to this? Žádné. Je tady někdo, kdo proti tomu něco namítá? Not even one? Ani jeden? Yes. So we just have established. Everyone wants to be happy. Takže právě jsme to tady taky ustanovili, že všichni chceme být šťastní. Perfectly happy, not just partially happy, but Dokonale šťastní, nejenom perfectly nějak částečně. and this is the meaning of the word suprasidati. A to je význam toho slova suprasidati. Prasidati means happy, Prasidati znamená šťastný. and suprasidati means perfectly happy. A suprasidati znamená dokonale šťastný. So they asked him, please tell us, what is the essence by which one becomes suprasidati? Takže oni ho požádali, prosím, řekni nám, co je tou esencí, jak se člověk může stát suprasidati. And he answers this in the very next chapter of this great book called Srimad Bhagavatam. A on to odpověděl v další kapitole tohoto velkého díla, které se jmenuje Srimad Bhagavatam. And he said, Svaipumsam parodharmo yato bhakti-radokshati ahaitukya pratihata yayatma suprasidati. That one can become suprasidati or perfectly happy Že člověk se může stát dokonale šťastným, if he develops ahaitiki bhakti, unconditional love. pokud rozvine ahaituki bhakti, což je nepodmíněná láska. And this ahaitiki bhakti or unconditional love should be directed to the absolute. A tato ahaituki bhakti, nepodmíněná láska, by měla být nasměrována k absolutnímu. Why to the absolute? A proč k absolutnímu? Because if we don't develop this absolute love for the absolute, Protože pokud nerozvineme absolutní lásku k absolutnímu, then our love will have boundaries. tak naše láska bude mít hranice. And what is beyond these boundaries, that we don't like. You understand? Co je za těmi hranicemi, tak to nemáme rádi. Chápete to? Or at least we don't love unconditionally. A nebo alespoň nemilujeme to bezpodmínečně. And it's not enough that we have unconditional love for the absolute. A to nestačí, že máme mít nepodmíněnou lásku k absolutnímu. He says also that should be apratihata, On taky řekl, že to musí být apratihata. uninterrupted. To musí být nepřerušené. So if we interrupt this ahaitiki bhakti, this unconditional love, even for a moment, Že pokud přerušíme tady tu ahaituki bhakti alespoň na okamžik, then for this very moment we cannot be suprasidati. tak po tu chvíli nemůžeme být suprasidati. Yes. So this is the secret. Takže tohle je to tajemství. And then he explains the path to become, to develop this ahaitiki bhakti. A poté on popisuje cestu, způsob, jak dosáhnout té
and ahituki ahituki bhakti. bhakti. Yes, this unconditional love for the absolute. Jak dosáhnout té nepodmíněné lásky k absolutnímu. And he says, dharmah svanushtitah pumsam vishvaksena tasya notpadayat yadiratim shrama eva hi kevalam. And he uses very strong words. A používá velice silná slova. And he says, dharmah svanushtitah pumsam vishvaksena tasya. That this path to become suprasiddhati should be directed to hear about the absolute truth. Že ta cesta k dosažení suprasiddhati by měla být směřována k naslouchání o absolutní pravdě. Yes. If we hear about this absolute again and again and again, and devote to this hearing and meditating about it, by this we should develop taste for this activity. Pokud začneme naslouchat o té absolutní pravdě opakovaně, znova a znova, tak postupně rozvineme chuť pro to absolutno. And if we don't develop this, he says, then our life is shrama eva hi kevalam. Shrama means useless labor. A pokud tu chuť nerozvineme, tak náš život je shrama eva hi kevalam. Shrama znamená zbytečný. Yes, useless labor. Je to zbytečná práce. By useless labor, you get blisters, but no result. Díky zbytečné práci můžeš získat mozoly, ale žádný výsledek. Yes. And he says, shrama eva hi kevalam. Useless labor, eva means certainly. And it's a very strong word that supports some thought. Takže shrama eva znamená zbytečná práce a to slovo eva, tak to ještě více zdůrazňuje význam toho slova. And he means certainly. Again, other word for the same thing, certainly. Pak tam je další slovo, které zase znamená je jisté, zajisté. This is he. To je to he. And kevalam means only. Kevalam znamená je pouze, jedině. So if we don't develop this taste for hearing about absolute truth, everything we do, certainly and only, it is useless labor. I pokud nerozvineme tu chuť pro naslouchání o absolutní pravdě, tak potom cokoliv děláme, tak je jenom marná snaha. I don't know about Czech, but in Slovene we have a very nice proverb. If someone is speaking uselessly or doing something uselessly, we say that he's beating an empty straw. Do you have the same expression? Nevím, jak to říkáte takhle v Čechách, ale my ve slovinštině máme takové přísloví, že když někdo mluví nebo dělá něco zbytečného, tak to je jako, že mlátí prázdné slupky. Yes. We said mlátí prázdnou slámu. Takhle to říkají ve slovinštině. Mlácený prázdné slámy. Yes. Because this is a straw usually from wheat, and wheat is full of grain. But if it's empty, then you're just beating it with no grain. You don't get any grain from it. Takže ta stébla tak jsou z obilí a obilí má v sobě spoustu zrní. Ale když to zrní už tam není a ty se snažíš to vymlátit, tak prostě mlátíš jenom prázdnou slámu. Yes. So I invite you that you don't
beat the empty straw. Tak já vás teď vyzývám, nemlačte prázdnou slámu. Yes, because then everything you'll do, it'll be just useless labor. Protože potom cokoliv uděláte, tak bude marná snaha. There is one nice story about strong man who applied for a job for wood cutter. Je takový hezký příběh o člověku, který se ucházel o práci dřevorubce. And first day when he came to this employer, he cut down 18 trees, and the employer was very satisfied with him because very powerful worker. A první den, když přišel do toho zaměstnání, tak pokácel 18 stromů a ten zaměstnavatel s ním byl velice spokojený a říkal, jsi velice silný dřevorubec. And he encouraged this worker, yes, you have done a very nice job, and if you'll continue like this, you'll get very good salary. Tak mu říkal, ano, udělal si skvělou práci a když takto budeš pokračovat, tak dostaneš velkou výplatu. And he was encouraged by these words, and next day he came and he tried really hard, but succeeded to cut down only 14 trees. Takže toho dřevorubce to velice povzbudilo a na druhý den přišel do práce velice nadšeně, ale podařilo se mu posekat pouze 14 stromů. And then he really wanted to show this employer that he's striving, that giving his best the next day, but he succeeded to cut down only 10 trees. A pak třetí den chtěl tomu zaměstnavateli dokázat, že dokáže pokácet hodně stromů, ale podařilo se mu pokácet jenom 10. And the next day even less. A další den dokonce ještě méně. And then he came quite frustrated to his employer, and he said, I try really hard, but it looks like I'm losing my strength, so I cannot cut as many trees as at the beginning. A pak byl z toho docela frustrovaný a přišel k tomu zaměstnavateli a říká, já se fakt snažím, ale zdá se, jako bych ztrácel nějak sílu. And then this owner of this job, he asked him, when did you sharpen your axe the last time? A ten zaměstnavatel se ho zeptal, kdy jsi naposledy ostřil svoji sekeru? And he said, sharpening the axe? I don't have time to do this. I'm busy cutting down the trees, and I don't waste time to sharpen the axe. A ten dřevorubec mu říká, ostřit sekeru? Na to já nemám čas. Já prostě mám na práci tady to kácení těch stromů. Yes. So this is exactly the point in our life. A o tohle přesně jde v našem životě. If we don't sharpen our spiritual intelligence, we'll definitely miss the point of our life. Pokud neostříme naši duchovní inteligenci, tak nám unikne ten skutečný smysl života. And sharpening of spiritual intelligence comes from reading deep spiritual books like Bhagavata-dharma as it is. A to ostření duchovní inteligence znamená studovat tady ta velká svatá písma, jako je Bhagavad-gita. And associate with, especially this is the most powerful method, that we associate with people who have this great hankering to become suprasidati. A druhá věc je združovat se s osobami, které velice dychtí
potom dosáhnout tohoto stavu suprasídaty. Yes. Otherwise we will associate with those who will put their energy in things that will make them miserable. Jinak se budeme sdružovat s lidmi, kteří vkládají svoji energii do činností, které je udělají mrzuté. And we'll develop faith in such things, and we'll also strive for this, and we'll also end miserable. A díky tomu sdružování tak my rozvineme víru tady v ty činnosti a budeme taky velice mrzutí. Yes. So the sign of intelligence, of awakened intelligence, of being Buddha, is that one strives for this highest perfection of being suprasidati. Takže známkou toho probuzení, toho, že je člověk Buddha, tak je právě to, že usiluje o to nejvyšší štěstí, o to suprasidati. So I invite you to come regularly to such programs when this absolute truth is glorified by such singing and speaking about this absolute truth. Tak já vás pozývám, abyste chodili, navštěvovali tyto programy, kde probíhá to oslavování absolutní pravdy tím zpěvem a taky vyprávěním. And because we can, actually this is very practical philosophy. Protože ve skutečnosti tohle je velice praktická filozofie. In 10th chapter of Bhagavad-gita, it is said, Yat kuroshi yatashnasi yajjuhoshi tatasyat, yat tapasyasi kaunteya tat kurushamadharpanam. Whatever you do, and everyone does something. V 10. kapitole Bhagavad-gity v tomto verši je vysvětleno, že cokoliv děláme a každý z nás něco dělá. Yes, whatever you do, whatever you eat, and everyone eats something. Cokoliv děláme, cokoliv jíme, každý něco jí. Yes. Whatever we give away, or whatever whatever relationships we have, or whatever we are encountering in our life. Cokoliv dáváme ostatním, rozdáváme, jakékoliv vztahy máme v životě a cokoliv se nám děje v životě. And whatever sacrifices we undergo. Jakékoliv oběti, které podstupujeme. Whatever. Just do it as an offering to me, says Bhagavad-gita. To this absolute. Cokoliv, tak máme vykonávat jako oběť k absolutnímu. Tohle je vysvětleno tady v Bhagavad-gitě. Yes. And by this we will develop deep meditation. A díky tomu rozvineme hlubokou meditaci. Yes. This can be done from the very beginning when we wake up in the morning. A tohle se dá dělat od prvního momentu, kdy se ráno probudíme. Yes. When just at the moment when we wake up, we can say, "Oh my Lord, please accept this day. I offering it to you." Když se ráno probudíme, tak můžeme říct, o drahý Pane, prosím, přijmi tento den, který ti chci teďkom nabídnout. Yes. And then when we prepare food, we can meditate. Oh my Lord, please accept this. This is for you. And then some magic happens. A potom, když vaříme, tak můžeme taky meditovat a modlit se. Drahý Pane, prosím, přijmi tohleto. Tohle teďka je pro tebe. A když to takhle budeme dělat, tak se najednou stanou zázraky. And this magic is called Krishna Prasada in Sanskrit. A tomu zázraku se v sanskritu říká Krishnovo prasádam. And we will taste Krishna Prasad after this program. A když skončí tenhle program, tak taky ochutnáme Krishnovo prasádam. And this is sanctified food, spiritually surcharged food. Což je duchovně posvěcené jídlo, jídlo, které
je duchovně nabité. Yes, because absolute is spiritual powerhouse, we can say. Protože absolutní, tak on je, můžeme říci, takovou duchovní elektrárnou. Yes, and if we connect something with absolute, it becomes spiritually surcharged. A cokoliv spojíme s absolutním, tak bude duchovně nabité. And if we meditate about absolute and we offer absolute like this, all our activities during our day, we become spiritually charged. A když tomu absolutnímu nabídneme všechny činnosti, které vykonáváme během dne, tak se staneme také nabití. So I invite you that you get spiritually charged and surcharged every day. Tak já vás teďka pozývám, abyste se každý den takhle duchovně nabíjeli. Yes. And then, and only then, you can become suprasidati. A pouze potom je možné se stát suprasidati. Hare Krishna. Do you have any questions or comments? Jestli máte nějaké otázky nebo komentáře k tomu, Or doubts? nebo nějaké pochybnosti, Or experiences? Or nebo anything? nějaké zážitky, cokoliv? Yes, please. Thank you. Right now I'm training mindfulness like every day throughout my day. So Mindfulness. mindfulness. Yes. Yeah. So maybe do you have like maybe tips on how I could combine it with the training that you propose here? Otázka je, že každý den se snažím teďkom praktikovat to vědomé žití. A moje otázka je, mohl bys mi poradit, jak tu moji praxi spojit s tím, co tady doporučuješ? Yes, this mindfulness is perfect practice. Ano, tady to vědomé žití tak je perfektní praxe. Because the consciousness is what matters actually. Protože vědomí je velice důležité. Because if we do something automatically, without presence of consciousness, we cannot go deep in anything actually. Protože když děláme něco jenom automaticky, bez toho, aniž bychom o tom hluboce přemýšleli, tak nebudeme moci proniknout do hloubky toho. Yes, we will remain shallow like this fish that was taken out of the water by hook. Zůstaneme povrchní, stejně jako ta ryba, kterou pak snadno ulovil ten orel. So yes, you should be mindful and offer everything to the Supreme. Ano, měl by si být vědomý a všechno nabízet nejvyššímu. This is perfect combination. To je dokonalá kombinace. And if you practice it, then it's very beneficial. It's just do a little switch, little move, and you can become suprasidati very quickly. Takže když to budeš praktikovat, tak potom stačí jenom málo a můžeš se stát velice snadno suprasidati. Hare Krishna. Anything else? Něco dalšího? Yes, please. Thank you very much for the lecture. It was really very beautifully organized. I took many notes for myself. You mentioned, one of the points you mentioned was about unconditional love towards Absolute. So how can I check myself? How can I know that I have this unconditional love? Because you also mentioned that we can have this unlimited love, right? But sometimes it can be somehow like limited. So how can I know that I really have, like I really reached this point of unconditional love? Když tak to rovnou říkejte česky taky, aby to bylo pro tu nahrávku.
Já to můžu říct. No, Jo. ano. Já jsem poděkovala za přednášku, protože to byla velice přínosná. A pravdu zmínila, že je potřeba pro nás mít nekonečnou lásku k absolutnímu, nebo takovou nepřerušenou lásku. Tak jak já bych sama mohla poznat, že tuto lásku mám, že už jsem dosáhla, ano, že dosáhla ty úrovně a že je opravdu neomezená a právě ta nepřerušená a nekonečná láska. Very good question. Velice dobrá otázka. Very important question. Velice důležitá otázka. Yes. This is achieved by this process. It's called devotional service. To je možné dosáhnout tady tím procesem, kterému se říká oddaná služba. Or bhakti-yoga. Nebo bhakti-yoga. The word yoga means connection. Slovo yoga znamená spojení. It has the same root as English word yoke. Do you know what is yoke? To má stejný kořen toho slova jako anglické slovo yoke. Znáte to slovo yoke? Yoke means when you bind two bulls together. It's a yoke, for example. It's a binding actually means. V češtině tomu říkáme jho. To je takový ten kus dřeva, který vlastně spojí dva voly. Když chceme, aby šli spolu, tak dáme to jho. In Slovene, maybe it's similar word in Czech. We call it jarem. Do you know the word? Ve slovinštině tomu říkají takhle, my tomu říkáme jho in Czech. Aha, okay. So, means connection. And bhakti means devotion, love. And every love is actually expressed through service. Takže to slovo yoga, to je vlastně to spojení a bhakti znamená láska. A jakákoliv láska, tak se vyjadřuje službou. And every living entity has two basic needs. A každá živá bytost má dvě základní potřeby. One is to love, and the other is to be loved. Jedna z těch potřeb je milovat a druhá je být milován. Yes, we cannot live without this. A bez toho nemůžeme žít. And we can see when people are lonely, often they get some pets, at least that they can show love at least to someone. A my to vidíme, že když jsou lidé zůstanou osamocení, tak oni si pořídí nějakého domácího mazlíčka, aby tu svoji lásku mohli aspoň někomu nabízet. And how is this love expressed? A jak se ta láska jejich projevuje? Through service. Skrze službu. Yes, you serve this animal, you feed it, you take it out for a walk, and you talk to it. Že to zvířátko krmíš, chodíš s ním ven, nebo s ním mluvíš. Yes, and take care of it, and so on. Pečuješ o něho a tak dále. So, every love actually is expressed through service. Že každá láska se vyjadřuje službou. So when we perform this process of bhakti yoga or devotional service to the absolute, to the supreme, we can see that our heart begins to cleanse. Takže když provádíme tu oddanou službu absolutnímu, tak můžeme vidět na sobě, že to naše srdce se očišťuje. Yes. And then gradually we achieve ecstatic love for the Supreme. A postupně dosáhneme stavu extatické lásky k nejvyššímu. And we become ecstatically happy. A budeme extaticky šťastní. And we will not be disturbed by any reversals in life. A nerozruší nás žádné zvraty v životě. Because this is something completely insignificant. Protože
protože to je něco úplně bezvýznamného. And not that it's just completely insignificant, it doesn't touch us at all. A nejenom, že je to bezvýznamné, ale vůbec se nás to nedotýká. Because we understand that we are not this body. Protože chápeme, že nejsme toto tělo. That we are spiritual spark, this living force that enlivens this body. Že jsme duchovní jiskra, duchovní síla, která to tělo oživuje. This body, we should know, it's dead matter. Měli bychom vědět, že toto tělo je mrtvá hmota. Yes, like this. Jako tohle. Dead. To je mrtvé. And we all know that the body is dead matter, A všichni actually. to víme, že ve skutečnosti hmota je mrtvá. Yes, it's like a whirlwind of some elements. Je to jenom jako vír nějakých prvků. Yeah. And one side, we bring new elements into this whirlwind, Z jedné strany do toho víru přineseš nějaké prvky and on the other side, we let out some elements from this whirlwind. a na druhou stranu zase vypouštíme nějaké prvky ven. Yes, so this whirlwind is always changing. Takže tady ten vír, tak on to pořád všechno mění. And even scientists say that every 7 years we completely change all the cells of the body. A dokonce i vědci říkají, že každých 7 let tak změníme všechny buňky našeho těla. And not that just our outward gross body change, A nejenom, že se změní to naše vnější hrubé tělo, but also our subtle body changes. ale mění se taky naše subtilní tělo. Our thoughts are changing. Mění se naše myšlenky. For example, when we were born, if we take a picture when we were born and we take a mirror in the other hand, we can see it's completely different personality. Například, když si do jedné ruky vezmeme fotografii z okamžiku, kdy jsme se narodili, a do druhé ruky si vezmeme zrcátko, tak teď vidíme, že na obou jsou úplně jiné osoby. And not just gross body changed, A nejenom, že se změnilo to hrubé tělo, but also our ideas changed. ale také naše myšlenky se změnily. Our expectations changed. Naše očekávání se změnila. Yes. Our desires changed. Naše touhy se změnily. So on gross and subtle level we are completely different personality. Takže jak na té hrubé, tak i na té subtilní úrovni jsme úplně jinou osobou. But still we are the same person. Ale přesto jsme pořád stejná osoba. And this is the spiritual spark, the living force that enlivens this whirlwind of dead matter. A to je ta duchovní jiskra, ta duchovní síla, která oživuje tady ten vír těch materiálních prvků. So no reversal can touch one who becomes suprasidati. Takže žádné zvraty se nemůžou dotknout toho, kdo je suprasidati. And we experience ecstatic love. A zakoušíme tu extatickou lásku. And this is the sign that we have achieved perfection. A to je známka toho, že jsme dosáhli dokonalosti. Yes. And this is scientific process A to je achieve to, this state. a je to vědecký proces, jak toho stavu dosáhnout. So I invite all of you to take it seriously Tak já vás teď pozývám, abyste to vzali vážně and become suprasidati. a stali se suprasidati. Hare Krishna. Anything else? Má ještě někdo něco? Yes, please. Jestli se můžu zeptat, jestli je poznání o Atmanu a Brahmanu jako něco, co může pomoct v oddané službě třeba. So my question is, if the knowledge about Atma or Brahman can be helpful in devotional service. Atma means self. Atma znamená vlastní já. Yes. And Brahman means spiritual existence.
A Brahman znamená duchovní existence. And it is explained that this Brahman is effulgence of the Supreme Personality. A je vysvětleno, že Brahman je záře, která vychází z té nejvyšší osoby. That means spiritual energy that emanates from supreme absolute truth. To je duchovní energie, která emanuje z absolutní pravdy. And we really know Atman, or self, and Brahman, or spiritual existence, if we know the source of both. A můžeme poznat skutečně to naše vlastní já a taky tu duchovní existenci, pokud poznáme, co je zdrojem obojího. Yes, and of course, it is helpful also to know to some extent these features of Atman and Brahman, because then we understand that we are beyond this matter. A je velice nápomocné, alespoň do určité míry poznat, co je ta Atma a co je ten Brahman, protože pak Because we can go beyond this matter. Protože potom se můžeme povýšit nad tu hmotu. But we shouldn't stay stuck in the middle. Ale neměli bychom uvíznout uprostřed. We should search for the highest absolute truth. Měli bychom hledat tu nejvyšší konečnou absolutní pravdu. Yes. To find the essence of everything. A hledat tu esenci všeho. Yes. So this process that we mentioned take us through Atma, through Brahman to Bhagavan. It is explained in this book of Srimad Bhagavatam that we mentioned before. Vadanti tat tattvavidas tattvam yaj jnanam advayam brahmati paramatmati bhagavan iti shabdati. That those who know the absolute truth, they call this absolute truth three names. Ve Srimad Bhagavatamu je popsáno, že ti, kdo znají absolutní pravdu, tak ji označují třemi jmény. Yes. As Brahman, Paramatman. Paramatma is Atma, but is Paramatma. Para means supreme Atma. Jako Brahman, jako Paramatmu, Param Atma to je duše a Param znamená, to je nejvyšší duše. And Bhagavan. And this is one Advaya Gyan, non-dual absolute truth. A třetí to jméno je Bhagavan. A to všechno dohromady tvoří tu neduální absolutní pravdu. Yes. Nothing is outside of this absolute truth. Nic se nenachází mimo tuto absolutní pravdu. Otherwise, absolute wouldn't be absolute. Jinak ta absolutní pravda by nebyla absolutní. Yes, because something would be outside of the absolute. Protože něco by bylo ještě mimo tady tu absolutní pravdu. So, but this Bhagavan feature is the one from which everything else emanates. Also this Brahman feature and Paramatma feature. A Bhagavan, tak to je vlastně rys té absolutní pravdy, ze kterého emanují všechny ty ostatní, to znamená i ta Paramatma, i ten Brahman. Yes. So any connection with this absolute truth is beneficial. Takže jakékoliv spojení s tou absolutní pravdou, tak je prospěšné. But to become really suprasidati, it's possible only in love. Ale stát se skutečně suprasidati, tak je možné pouze rozvinutím té lásky. As we mentioned, that it should be a heituki, unconditional love.
jak už jsme o tom mluvili, že by se mělo jednat o bezpodmínečnou lásku. But we cannot have love for something impersonal. Ale my nedokážeme milovat něco neosobního. Yes, because love means relationship. Protože láska znamená vztah. And relationship means personal relationship. A vztah znamená osobní vztah. Yes. There is no question of love with something impersonal. Není možné milovat něco neosobního. Yes. Hare Krishna. So, thank you very much. Vám děkuji mnohokrát. I invite you that you regularly come in such association. Tak vás pozývám, abyste pravidelně chodili do této společnosti. I advise you to buy some books of this wisdom and knowledge. Dávám vám radu, abyste si pořídili nějaké knihy tady o této moudrosti. Because people spend money for things that will be soon taken away from them. Protože lidé utrácejí za věci, které jim brzy budou odebrány. And not small money, also big money. A nejenom nějaké malé peníze, ale hodně peněz. You can spend a little money for something that will stay forever with you. A můžete utratit trošku peněz za něco, co vám zůstane. Yes. And there is all explained how to scientifically take up this process. A v těch knihách je všechno vysvětleno, jak vědecky je to vysvětleno, jak přijmout tenhle proces. And now we'll continue our program with some singing and feasting. Now will be prasadam, nyní bude prasadam, a pak bude kirtan. Okay. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna.